Pěkně vítám. Nějak se seběhly okolnosti a možnosti. Já jsem se rozhodl, že bych letos poprvé zkusil naroubovat na bramboru rajče. Teď vysvětlím, co mě k tomu vede. Jednak to jsou nějaký asi před 5, 7 lety, 10 lety byla taková mánie, že to dělal úplně každý. Všem to strašně fungovalo. Za prvý, nevím, jestli to opravdu jde, nebo jestli se mi to podaří. Je tady strašně faktorů. Hlavně jde o to rajče, který si člověk bude roubovat, aby bylo, když to řeknu jednoduše, aby bylo kompatibilní s tou bramborou, jo? Aby se chytil ten roub. To je to nejdůležitější. Když se tohle chytne, tak si myslím, že máme nějakým způsobem vyhráno a můžeme se dozvědět pravdu. O co teda jde? Ono to vypadá jako prostě neskutečná pohádka. Nahoře vám rostou rajčata a v zemi vám rostou brambory. Takže rostlinka, která vyživuje nahoře rajčata, tak ještě dělá dole hlízy. No, když nad tím přemýšlím svým zahrádkářským selským rozumem, tak musí tam být neskutečně živin. Aby to trochu vypadalo a byl tam nějaký výnos, aby to nějak, jo, rozumíte, aby to mělo smysl, tak tam musí být prostě strašně živin. A nesmí se stát spoustu věcí, protože brambory jsou háklivý na něco jiného a rajčata jsou háklivý na něco jiného. Jo, takže všechny ty věci, nemoci, broučci se vám musí vyhnout a teprve potom je možný něco sklidit. A no je to taková sranda, je to zajímavost, co si budeme povídat. V každou chvíli vidím někoho v chatu, kdo říká, ať to vyzkouším. Hejte, máte taky ruce, můžete si to taky vyzkoušet. Já si to vyzkouším, až na to prostě říkám, když na to jsou podmínky, když na to je čas, jo, a taky na to chuť. Jo, takže letos to vypadá, že to vyzkouším. A začneme tím, že začneme roubovat, protože na tom roubování to bude všechno váznout. Když se koukneme, tak tady mám předpěstovaný nějaký brambory. Já jsem si je předpěstovával na bramborovou věž, kterou jsem udělal, je to spíš teda bramborový ležák, spíš než mrzák, ta věž. To nevadí, ale zůstaly mi vlastně některé ty sazenice. Tak jsem přemýšlel na to roubování, co potřebuju. To přesně vidíte, jak prostě jeden ten brambor, jak tady má třeba 3 výrůstky, tady má 1, tady má asi 2, tady má 1, takže to je docela ideální. Já potřebuju na to roubování maximálně 2 výhony. No, protože jeden vyslepím, že jo? No, na jeden výhon chci naroubovat to rajče a všechny ostatní vyslepím. A chci donutit toho bramboru, aby se prostě spojila s rajčetem a hnala to nahoru, no. Jednoduchý. Takže já si vydloubnu tu sazenici, přesadím si ji do nějakého květináče, naroubuju rajče a dám to do nějakých ideálních podmínek, aby se ten roub chytil. Se opravdu líbí hned tady ta ze začátku, hned tahle první, protože má jenom jeden výhon, jo. Opět to přesadí dobře. Tak, hele, dám to čistě jenom do kompostu, tu bramboru. Takže si opravdu myslím, že to potřebuje jenom živiny. Takže to dáme sem, tak. Tak. Trošku ho zapustíme, nic se neděje. No a teď mi řekne, tak nemám se na takovýhle roub, ty ono. Takže si myslím, že tyhle zálístky, ty musíme vytrhat. Jo, stejný jako prostě při čemkoliv jiným, aby mi tady nevyjel jakoby další výhon. Takže tady ty zálístky já musím vylámat. Narouboval bych to někde tady, abych se mi to líp mohlo dělat. Já si k tomu přinesu nějaký věci a ještě si udělám ty rostliny, si udělám třeba ještě 2 nebo 3 radši pro jistotu. Takzvaně, tady je třeba, hele, tady je taky dobrá, protože má taky jeden výhon. Tak pojď, jo, tady má ten jeden výhon, hele, já bych tam nejradši nechal ten slabší, ty jo. Kdybych tam nechal ten slabší, tak se mi to, ne, necháme tam ten silnější. Tenhle prostě vyhodí. Hele, tohle je normálně rostlina, tohle můžu zasadit prostě s tou brambory. Tak.
No moment, to bychom mohli zkusit na toto naroubovat. Tak jo. Tak, tak to si zase očešu. Tak, dáme to sem. A tohle si teda opravdu zasadíme a na tohle naroubujeme, jo? To jako není vůbec blbý nápad, protože to je docela slaboučký, že? A nesmí mi to vypadat tady to. Tak. Tak já to takhle trošku oholím. Takhle to vidíme, jo, mám to oholený. Dám to až na dno, no a dám tam kompost. Tak. Tak tady ta vylomím. Tak máme tři rosteny, co myslíte, bude to stačit? Chytne se něco? Já se konu, jestli tady není nějaký. A hele, já mám další rostlinu, koukejte. Tohle možná bude dobrý systém, tak asi udělat sazeničky. Čtyři budou stačit, souhlas. Různý tloušťky, vlastně to máme od nejtlustšího do tak koukejte, čtyři stateční. Hele, mám tady nějaký zálístky, co jsem si tady teďko natrhal. Já nevím, no, já bych dal maximálně také dlouhej. Protože... ani nevím, co je to za rajče, protože vlastně mi to nějak jako jedno, jo. Mě jde o to, aby se to chytlo. Tak já bych asi zkusil totiž čtyři různý druhy rajčat z toho důvodu, že ty rajčata budou taky důležitý. Takže tady to má nějakou fiknou bramboru. A jo, ona je dutá. Takže... zkusíme najít... no, asi je dutá, no. No, čím níž, tak je méně dutá, no, takže my to uděláme takhle. Říznu to spíš k jedné třetině, aby se ty pojiva mohly spojit. A teď to rajče oříznu. Musím se trefit prostě na ty pojiva. Pletiva. Ukradl jsem tady z nějakého melounu, jsem tady ukradl svorku. Takhle to tam dáme. A to je všechno. Mělo by to být naroubovaný. Samozřejmě dám to ještě na to igelitový pytlík. A uvidíme. Už za 3-4 dní bude hned poznat, jestli se to chytlo nebo ne. Jo. Takže já si teď, ona mi začíná trošku kapat. Tak já si tady dodělám tady ty tři. Normálně to vemu, nejdřív si uřízneme ten brambor. Vyzkoušíme ho. Tak je dutej, no, je dutej. No a tady už bych řekl, že to je dobrý. Takže zase ho říznu do té jedné třetině. Jo, to by mohlo být. A tady vemu zase... hele. Tady beru z nějakého rajčete, který... už má i květy, pro jistotu. Tak. Tohle nějaký rajče, to jsem to zaříz, ale tohle je víceméně jedno. To je takhle. Rajče, který bude bujně rostoucí. Tak. A zase. Že si to takhle fláknem. A tou svorkou to přimáznu na pletivo, ať se to pěkně spojí. Tak, to je druhý. Tady to šmiknem takhle, takže potřebuji něco stejně tlustýho. Tenhle je moc tlustá možná teda. Tak já vemu, ne,
Já chci mít každou sazeničku jinou, abych eliminoval, tady je takový zálistek pěkný, ale jo, takovýhle zálistek, tak, abych eliminoval druhy, tak. Tak, zakrátíme listy. Tak. Taky no, je to dutý no, takže. Tak. Hotovo, třetí. A čtvrtý je slaboučký, hele. Zase trošku zakrátíme, zase už tam jsou plody a je tam nenechám radši tady u toho slaboučkýho. Tak zařízneme. Hele, takhle slaboučkej. Už tam skoro není, no to je docela v pohodě. Tak. Zase jsem si vzal klipsnu jednu. Trochu. No to je, dokonce tady to je nějaký tlustý, se mi zdá. Což by nemělo vadit. Takhle. Tak on všechny čtyři rychle přenesu dovnitř. Nesmí se to dát na prudký sluníčko, nesmí se to dát do velkého vedra. Teď jenom čekat, jestli se to chytne. Když se to chytne, tak máme skoro vyhráno. Snad. Když by se to chytlo, tak se jenom nesmí nechat dvě jiný výhon než tenhle hlavní. No a budeme pěstovat. Tak jo, bramborům a rajčatům zdár. Uvidíme, jak se zadaří. Dneska máme 30. května.